Dynamo Eklot odjelo do Bratislavy jako vítěz prvního velkého turnaje domácí sezóny. Zákonitě tak musí patřit mezi nejžhavější kandidáty na titul. Po bezchybné jízdě pražským turnajem neztratili ve skupinové fázi na Tipsport CSGO Bratislava ani jednu mapu a jejich forma jde po snížení neuvěřitelně vysoké porce oficiálních zápasů postupně nahoru. No a ty torby klidně mohou být tou cestou k vykoupení z hříchů DNA v rámci tohohle kola a stále tady kraje jednoho defenzora za druhý. Pardubický celek oproti loňské sezóně prošel jedinou změnou. Nekonečnou otázkou nového snajpera nakonec vyřešili velmi zajímavou akvizicí izraelského střelce Anarkéze. Dokonce je přesmouk. Anarkéza ale vrací stejnou mírou. Kam to pro vás činí tenhle ten izraelský borec? A nakonec toho bude i kill číslem 2. Vůbec neví rady. A on v tuto chvíli získává i čtvrtý kill. A podívejte se na to, Anarkéz chce jít dopředu a je to její. I když Anarkéz přišel jako zkušený borec z Evropy, tak za sebou nemá tolik offline akcí a proto si ty české náležitě užívá. Systém hry Dynama Eklot je nepříjemný a v Bratislavě to jejich soupeři rozhodně poznají.